proces a tak dále a tak dále. No asi čte mě míň, protože tady mám hned vedle televizi, tomu na to vám nechce ani nerazný. To je fakt dobré, to miluju, ale našel telefon, že ho nevíte. No vím, že nemám nula shlédnutí, ale mě to baví prostě. Mám takhle povídat, mě to baví. I když měla nula shlédnutí, mě to přijde No teď budu skákat. Máme. Byl to nechápe. Tak no. To nebo ne. Já nevím, jak teda jako napařila mi nevěděla, zkoušela jsem tam dávat zkoušela jsem Babi, můžu zapálit svíčku? Ani nevím. Já jenže si myslí, že jim to A tady jsou dvě. Embry jim dřív říkával steroidový bouchači. Takže, no. To je Every. Co se mu stalo? Přestal chodit do školy. A najednou začal běhat za sebem jako nějaké maště. To se stalo společně. I na mě se jako by na mě čekal. Začíná mě to děsit. Tak si ho nevšímej. Snažím se. Nebojíš se? Ne. Tak jo. Brzda? Tak to asi slyším ještě. Spojka. Dobře. Třeba jde. Který vyzvědět. Povol spojku. Bylo. Fajn. Fajn. Jde tak se krásně. Jsi v pohodě? Nemá to nedělá, ale já mám zde ukážu v tom slova, ale tady to slovo třeba nemám. Která má nepilotně, já mám takový, že prostě já mám země A i ten, protože ten druhý ne, já to musím někde. Zkusím to znovu. Chceš se snad zabít? Chci jet znovu. Na to zapomeň. Žádná motorka. Tvoje hlava. Já. Bože, promiň. Ty se omlouváš, že krvácí. Je to jen krepel. O nic nejde. To jsem se do školy. No tady. Tam není do školy, teda jsme to povedla. A basík. A já musím tak čmat. To asi byla šutka. Můžeš to? No tak, Direčner, co nevím, vidět, tak to nevím. Jsem jen na papírek? Kde to vetřelec? Máš kliku, že tě nevolí. Jasně. Já to viděla. Mladej Palutine. Táta má na sebe těžká hláška. Už 5 turistů zabil nějaký medvěd. Ale nemůžou ho najít.
prostě. To jsme měli a tenhle ten papír já teda trošku roztrhla. Moc skvělé. První asi napíšeme, jo, vlastně to je vlastně, já to nevím, to nebudu poslat, protože nemám adresu, protože prostě by to měl jet. Tak já vám ukážu, jak se má psát. To bylo v češtině, ale pro něco myslím, budu dávat dolů překladá. To bylo češtině. Ale já to tak přeložím dolů a pohodě, že to bude. No, takže papír, tužku a pak nějaký doplňky, že to číslo, to tak nesmážu. Takže hi just, protože já jsem byla na video, kde nějaká holka psala Justinovi Bieberovi, tak jsem psala hi Justin. Je hi One Direction. Jestli to Lenovi Kadinu, tak hi Nile, hi Zayn, hi Lovi a tak dále. Nebo hi Kevine, nebo hi Meke. Takže hi Justin. Omlouvám se. Stříhám, neřešte to. A už je 40, jo. Hi One Direction. Musíš, je ti vůbec dost, aby se na ten film mohl. Jestli bez doprovodu dospělé. To víš, že jo. Šla mi koupit lístky. No tak to je. A srdíčko tam dáme asi. Tak píšeme I'm best favorite fan. I'm best fan. No a měli, to dáme tady stříčka. A teď abychom napsali, jak se jmenujeme a tak, jsem si to byla skvělý stříčka. Pořad vám přináší Vaše reklama na pásy. e-shop na zimní kuchyň, termoprádlo a zimní boty. www.artisport.cz Jmenuje to no, teď musím ale vyzvat výrazně. Tak vaše jméno, já jmenuji třeba můžeme kolik mám let, třeba jsem moc má mě 11, ale to neřešte. A kde bydlíme Czech Republik a já třeba bydlím v Praze, takže reaguje. Jsem byla nakladně, ale bydlím v Praze. Ježiši, teď vám tady řekl, že jo, ale to mám robotis, ne, to je nakladně. Já nevím, jak to řekne anglicky, Kladno, nebo já nevím, a takže napíšu, že to Prague, takže píšeme Republic. Republic is Prague. Is, takže tam napíšeme to teď nemá, ale dáme se chvilku. Tady se počkali pár sekund, protože se tam Babi! Srdíčko, já to ukazuju. To je srdíčko. No, neřeš to. To máš jedno. Srdíčko. Než to co? Tengo misa. No, děkuji, ale to tak říkám, že to musím.
Nechám se všechny zde. Nějaký zozdom nechám. A pak. Já bych teda nechytám, ale tam. Já teď mám teda červenou, ale nemám červenou, ale já to můžu dát jednou. Normálně zase prostě. Taky srdíčky nebo jako hvězdička, zvláště obdivný prostě zvor. Favorite a napište my favorite a napište koho máte rádi, třeba napíšu my favorite one my favorite Perry Perry, já jsem nežiju, to dokonce taky nevím. Ale budeme psát, koho máme rádi, třeba Zary, Nary. Já teda píšu ten druhý, Nary, protože Milena a Harryho, a Nary, když jsou spolu. A když se napíšu Nile a Harry, Nile a Harry, a potom už Nary. Jo, už to nechneš, má jde k ní. Já napíšu za. Nary, ale napíšu tam já ostatní, protože já mluvím. And Zayn who is Liam. Rose, Liam, Zayn, Harry. Ale já vím, že to asi když takto píšete, tak to moc nevidíte, takže uvidíte můj, se omlouvám. No tak to je zase moc. No vidíte tam dopis a tím, ale ne, taky to, ale papíry. Už to bude hodně, se zapnout zase ten zvuk. A to neříká? Už ne. Teda. And to nějak pak šmářu, ale započím to jenom. Ty nějak zase ty Marty. Jako já jsem to nějak načmárala. A vlastně nějak to načmárala. A vlastně napíšeme goodbye. Je to normální. Tak tam napíšu goodbye in a day. I love you. Tak napíšu ale normálně napisku, protože to žádnou barevku nemám, takže mám modrou tu můžu napsat. To je trochu normálně, že nevím, jestli to bude psát. Ale jo, napíšeme goodbye, bye, no taky to už moc nepíše. Tak nic, no už to napíšeme to. Goodbye, another
love. Žiju. Já se budu činit, aby tam došla. Aby tam pořád by donesli. Tím by viděli. A víte co, jakože i jako jídlo nebo nějaká, nebo zem, protože všichni, skoro celá Nikole, jako kromě lidí, mají fotku z Wandy. Já ne. Tak možná pojde i koncert, ne, asi ne, ale chtěla bych jít. Nebo nevím, I love you, nebo prostě tak a napiš tam srdce s láskou, nevím jak se píše s láskou, ale to nejde, jo, ale tak asi den před dnem píšu už omlásce, druhá ruka. Tak to asi moc neví, to mám tam DJ Malik 22, že jsem se odtáhnout, aby to mohlo vidět. Pak vám ještě můžu říct vlastně, co na Zaynavy Nursery, ale to musím pak najít, že teď ne, až třeba příště video, což bude zítra. Jo, zítra ráno, že budeme slavit Bobby, to vlastně měl na Zaynavy, DJ Malik, jo, DJ Malik, to je DJ Malik, I love you, happy birthday, takže ne zítra, no to neřešte, day, no. A nějaký tetování a hodně fotovat do zrcadla, tak nevím, ale prostě já vám to pak řeknu. Co najím, vlastně na to teďkom, až skončíme, tak já to najdu někde a pak teda, vám to teda dám řekla. No a to by bylo i celý. Jo, počkejte. To můžu za chvíli končit, když jde pár minut, co nevadí. Done. Takže Hi One Direction, srdíčko, I'm best fan, srdíčko. Tato lepenku a jmenujeme, pak pusa, mozg, fraguje, to ještě k tomu názvu. Pak Love, pak My Favorite, Nile Hazza, Rasanari, and Zayn and Lose a Lie and Goodbye, One Direction, I love your love, it's perfect. Tak tam sám nemusíte, ale neřešte to. No to je každá práce. To vidíte. Tak jak jsem udělala lénovou ukazuji, jsem dala to. Neřešte to. Neřešte to. No a to by bylo to všechno, takže jo, možná, že ještě dneska bude něco natáčet. To fakt teď nevím, protože jsem už groggy. Z toho, jak jsem dělala Google Face, a vůbec jsem byla doma, jako u babičky, takže tak po škole jsem musela, takže už vlastně nedělá, půjdeme do školy. Doma školy byl. Takže já najdu tu fotku a určitě si nevím, potýčíte? Co? Vím, že já vám tam dám, no. Tak. A nepřidáte, tady já. Už to mám červenou. Neřešte to, prostě to neřeš. Tak jo, tak se jdeme, tak jo, tak jo.